Nyní se podívejme na transformaci dat ve statistice. Možná bych jenom upozornil, že pokud jste za dobře s Excelem, tak je vždycky lepší ty transformace provést v Excelu a sem to naimportovat. Nicméně i tady lze podobným způsobem jako ve Excelu data nejrůznějším, surová data nejrůznějším způsobem upravovat. Tak, nejsou to statistiky, zkusme se podívat, kde to je, jestli to je v datech, ano, takže je to na kartě data. Asi nejvíc košer přístup je takový, že data transformujeme do nové proměnné. Takže můžeme si to ukázat třeba na příkladu našeho oblíbeného pH, tady měřeného na jaře. Tak, můžete kamkoliv, ale nejlépe je hned za to kliknout pravým tlačítkem myši a zadat Add Variables, přidat proměnou. Tak, máme jí zadat za pH 1, dobře, máme ji nějak pojmenovat, takže ji nějak pojmenujeme. Takže ji pojmenujeme pH 1 verze 2. Můžeme ji nechat general, když to bude číslo, statistika automaticky pozná, že to je číslo, nebo si můžete klidně zadat, že chcete number. Potom je to stejné jako ve Excelu, počet desetinných míst, můžete si nastavit, jak je třeba. Tak obecně postupuju při zadávání jakékoliv nové proměnné. Pokud při tomto zadání chci nějakým způsobem už transformovat nějaká dostupná data, tak to uděláme tak, že všimněte si, tady dole je functions, funkce. Když na ně kliknu, tak se mi otevře průvodce funkcemi, který vypadá velmi, velmi podobně jako průvodce funkcemi v Excelu. Tady máme zobrazeny všechny, nebo si je můžu zobrazit podle jednotlivých kategorií. Tak, u pH chápu, že to není úplně nejrozumější, nicméně jako příklad, berte to jako příklad, si můžeme ukázat některé z těch transformací, respektive tedy ukázat si, jakým způsobem se to zadává. Tak, zkusme si logaritmickou transformaci, kterou jsme si uváděli, že nejčastější. Znovu opakuji, chápu, že u tohoto je dost mimo, ale čistě jenom pro ukázku. Tak, máme tady logaritmy, přirozený logaritmus, tady je se základem 10, se základem 2, ty nejčastěji používané, takže dáme tam přirozený logaritmus, tuším, že na něj dvakrát kliknem, ano, dvakrát kliknem, tak se nám sem zobrazí. Tak, a teďkom, jak ho zadáme, je to logaritmus, přirozený logaritmus x, nejčastěji, vzhledem k tomu, že tam mohou být obsaženy nuly, což tady zase v tomto případě samozřejmě nehrozí, ale pro jistotu, jak jsme si říkali, že je to x plus 1. Jak zadávám proměnné? Proměnné zadávám jako V a její pořadí, anebo přímo jejím názvem. Takže pokud to zadáme názvem, tak ta proměnná, kterou já chci transformovat, se jmenuje P, malé p, velké H1, dokonce nám ji to nabízí, takže je to pH1 a plus konstanta 1, uzavřu závorku. Tím jsem v podstatě skončil a mělo by dojít k tomu, že se mi vytvoří nový sloupec pH1 verze 2, který se zařadí za sloupec pH1 a bude mít nová čísla, která budou přirozeným logaritmem čísla v pH1 plus 1. Varuje mě to, že mám nějaké analýzy spuštěny, jo, to jsou ty, které jsme řešili v těch přecházejících částech, že to může něco vyvést. Mně to nevadí, takže dám ano. Tak, jo, a všimněte si, že tedy se mi vypočítala, jednak se mi vytvořila, a kromě toho, že se mi vytvořila, tak se taktéž vypočítala nová proměna, která je logaritmickou proměnou toho pH 1. Takže to je transformace. Je jasné, že centrování se provede stejným způsobem, akorát si tam zadám ten průměr, že? A co se týče standardizace, tak pokud chcete použít některou speciální standardizaci, tak si natransformujete pomocí těch vzorců, které jsme si před chvilkou ukázali.
a nebo použijete pro standardizování, je tady přímo tlačítko. Zase měli byste si původní data nechat, takže doporučuji vytvořit novou proměnou stejným postupem, takže v tomto případě to bude to je po PH2, nová bude PH2 verze 2 a když ji budu chtít přepočítat, tak funkce tady zadávat nebudeme, normálně ji vytvoříme, vezmeme ji Ctrl-C, Ctrl-V a skopírujeme stejně, jak to známe z Excelu, to je nejjednodušší. No a teď ji označíme a dáme, že ji chceme standardizovat. Proměnné, všechny, nevážené, ano, a mám pH vyjádřeno v plně standardizované podobě podle směrodatné odchylky.